nemýlím, tak jsem ho dnes dopoledne spackoval. To jsou mi věci. Thank you.
Slyšela jsem z okna paní Holubinku. Mám to jasný. Těsný, že jich viděl. To už je vykukovo dílo. Jo, počkej, já nevím. Milá Mařenko. Milost paní. Vy jste opravdu tak laskavá? A proč bych nebyla? Proč bych si neměla zajímat o srdeční záležitosti své budoucí dcery? Tak jste mi mohli projevit důvěru už mnohem dřív. Teprve dnes. A náhodou jsem se dozvěděla o vašem vztahu k tatínkovi. On je v těchto věcech strašně tajnostářský. Můžete se mi naprosto opravdu, pane Stejská. Vykupův nápad je znamení. Jenom se bojím. Vykup si za dva krycely černé barvy. Taková rozhazovačnost. Nač mám svoji krabičku z Vixe. Tak do toho. A umělecky. Vždycky jde o to jenom začít. Ale to je jako když nemůže. Vím, že mezi vámi a mladým panem Stejskalem došlo k jakémusi nedorozumění, ale to už je dávno pryč. Vzdal se vaší dcery, ale nadále zůstane přítelem vaší rodiny. Slušný slušný. Co by to dalo, kdybych jí přes obličej namaloval černý závoj? No, nedá se nic dělat. Musím se brát vnuknutí svý nespoutaný z fantazie. Máte za strahy, kdy pana Kvída doporučila tak lichotivě, že ho uvedu do všech domů, které navštěvují. Jste už byli laskavá, paní Holubinko, ale dáši se jíst. Tak pojďte, Marie. Pane Stejskale, doporučte mi. Kolosální. Tady člověk teprve vidí, jaký sklony v něm můžou být u tady. Škoda, že to ještě nedá přeštrýknout kartáčem. Ale to má hlad. A mě nechají sami. Tohle přátelíčkování s mladým panem Stejsklem se nemění. To už bych mu radši dal mladý. Jsem ten obraz hostinu. Mocnosti nebeské, kdo toho udělal? Co pak se stalo, vašnosti? Hrůza příšerné. Který darebák? Smrdí to krémem na boty. Vypadá to na moc kůže. Spiklo se všechno proti mně. Ty arcini dřevo, kdo ti vnukl tohle barbarství? Vám se to jako nelíbí? Nejradši bych tě uškrtil, ale smutek ochromuje mou sílu. Nejradši bych tě proplel, ale můj hlas zaliká slzami. No tak to bych ať jsem neuškrtil a neprokletej, ale... Moje ruce jsou čistý, to vám ho odpřísáhnou. Ať přispěchá, prosím. Co se to tu děje? To je hrůza. Vzduch. Vzduch. Pro tyto případy se náhodou skvěle vybaven. Kde u sebe má tento nádržiček? A tak to odborně vám pomůžu. Ach, to je ona. Moje milovaná. Věčná. Nesmrtelná. Jak je si vám povědější. Ale pane Stejskale, to snad ani nemusí být, ale když už tak, chtěl bych slečnu Irenu. Ach, Ireno. Tak, co říká ta nevážné strategie? Zdrazený intrika. To je někdo ani do světě, nejde se říčko. Ježiši, už jsem zase čertí neso. Zase byl u tebe. No a když se člověk zapadne do takových intrik, ježišmarja. Načapla jsem už tebou samotně a
nechcem ti nic říkat, když ty ale pojď mluvíš o tom plese, ale když se strašně zašmodrchalo, tak já to zrušil. Zrušil jsi můj ples? Tu traktaci? A já se na něj tolik těšil. Měl mi samotu, klid a přijít. To je zůstat. A já si pozval tu velkou a veselou zbožku. Všem jsem odřekl. Zrušený? Zrušený? Jak zrušený? Skutečnost se zřejmě vyvíjí jinak než sen, což vede k melancholii. Žena je krásná, ctitelé jsou světáci a po celé dny nemají nic na práci. Ti nejlizejší z nich vám budou výstraž do domu, vy cholericky způsobíte pohromu.